Dobrý večer. Hlásím se ze studia Beta Svobodného rádia a dnešním hostem je vojenský analytik a komentátor politických událostí pan Martin Koller. Pane Kollere, vítejte po čase u nás na Svobodném rádiu. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jenom, že bych se nerad považoval za komentátora politických událostí, z toho na mě jde hrůza. já rád pouštím hrůzu. Pane Kollere, vy jste odborník přes armádu a přes zbraně a takové věci. V současné době se válčí a je to už opravdu ošklivá válka na Náhorním Karabachu, tam už ta válka trvá 30 let. Teď se rozhořela teda takovým způsobem, že mě to připomíná, že se ten Náhorní Karabach má totálně stát tureckým územím, protože tam Turci posílají ty džihadisty a tak dále. Ale co by mě zajímalo? Já jsem se někde dočetl, že jsou nějakou ženevskou konvencí nebo kýho čerta zakázané kazetové bomby, které jsou určeny nikoli proti vojenským cílům, nýbrž pouze proti civilistům. A ty Azerové, Azerbajdžánci a Turci je tam používají. Tak jak to vlastně s těma kazetovými bombama je? Kazetová neboli kontejnerová bomba je v podstatě bomba se submunicí. Můžeme si to představit jako bombu a v ní je nastrkáno určité množství malých bombiček, které mohou být protitankové, protipěchotní, mohou to být miny protitankové i protipěchotní, může to být i jiná submunice. Zakázaná je submunice ve formě protipěchotních min. Aha, to znamená, že pod pojmem kazetové bomby, tak jsem to četl, tak se dá schovat různé ty náplně těch malých bombiček, které se rozprsknou potom okolí, jo? Přesně tak, tato munice už nabíhala v podstatě před druhou světovou válkou a byla už v průběhu války ve výzbroji Rudé armády a Německé armády, teda především Němci měli poměrně velmi širokou paletu této munice. Většinou se jednalo právě o malé protitankové bombičky, to znamená, že to letadlo letí v určité výšce, kdy je ideální rozptyl ve vztahu k rychlosti. Ta bomba se otevře a vysype se z ní, já nevím, 50 nebo taky 200 těch malých bombiček, pokryje to určitý prostor a je tam slušná pravděpodobnost, že v tom prostoru se trefí do nějakého množství té obrněné techniky třeba. A nemůže to být tak, já jsem viděl nějaké video na internetu z toho Stěpano Kertu, nebo jak se jmenuje to hlavní město toho Karabachu, a kde tam právě vybouchla ta bomba na ulici a rozprsklo se to, aspoň to bylo vidět teda ten kouř a prach a takovýhle věci. Nemůže se dít to, že jestliže jsou zakázány ty protipěchotní kazetové bomby, že právě ty tam Azerbajdžán a Turci používají? No jako to je samozřejmě možný, ale určitě ta bomba neexploduje na zemi. To by se výrazně snížila účinnost. No ono to nevybouchlo na zemi, nad zemí to vybouchlo. No, jako já neříkám, že to není možné, jako od muslimů agresivních, jako jsou Turci nebo Azerbejdžánci, se lze očekávat všeho. Jako dohoda je hezká věc, ale stále je to jenom popsaný papír. Přesně tak, a jak je známo, to už jsme viděli za první světové války i za druhé světové války a nakonec i ve spoustu válek, ale které byly. Můžeme připomenout, že jo, americkou intervenci, když to řekneme slušně, v Iráku, že jo, to byla taky mimo jakékoliv právní normy a mimo OSN. Nebo bombardování obohaceným uranem v Jugoslávii. No tak tím se bombardovalo všude, že jo, a to je další problém, ale ten obohacený uran je prostě toxický, no a on se z té půdy pořádně nedá dostat a nakonec se soustředuje ve vodě, což je to nejhorší. Protože jsem četl, že do dneška mají nějaký lidé i problémy, kteří přežili tu jugoslávskou tragédii, že mají problémy a umírají lidi na nějakou rakovinu, která je spojená s tím právě s tím uranem. S
Existuje dokonce průlomový soudní výrok ve Spojených státech, kdy byl odškodněn nějaký voják, dneska už jich bude možná víc, právě za to, že manipuloval s nějakým způsobem s touto municí, nebo se setkal tedy s, řekněme, s vodou, která byla otrávená touto municí, a podobné případy se řešily opakovaně a ovšem bezvýsledně v Německu, kde německý Bundeswehr odmítá vůbec přiznat, že ta munice je toxická, přestože to je jasně prokázáno. Ona není radioaktivní, ona je v podstatě prudce jedovatá, takže vám ničí organismus, když se do něj dostane. Ale teď, když ještě vysvětlete, proč se z toho obohaceného uranu ta munice vyrábí? Jednoduše, protože je levný, dobře se opracovává a má vysokou hmotnost, měrnou, tudíž je perfektní na protitankové prostředky, na prorážení pancířů, a taky se z něj dělají dobré pancíře. Americké tanky M1 modernizované mají v přední části věže zesílené právě deskami z obohaceného uranu. A není to teda toxické pro ty posádky? Není, on je natřený. Jo, takhle. To jsem taky nevěděl, vidíte to. Vrát zpátky k tomu Karabachu. Jak vy vůbec vnímáte ten, protože to je útok na ten Karabach od těch Azerbajdžánců za podpory džihadistů, on jich tam navez Erdogany a ním asi 20 tisíc dokonce. No, snad ne. Nebo 2 tisíce, já teďka to nevím, hodně jich tam přivez. Takže jak to vlastně vidíte, ten celý konflikt? Jak to tam, proč to tam vůbec je a jak to tam může skončit? Je to zástupná válka proti Rusku. To především, protože ono nakonec o ty Armény a Azerbajdžánce tolik nejde, ale Rusové se tam angažují na straně Arménů. Přičemž je zajímavé, že vlastně jak Arménie, tak Azerbajdžán jsou stále členskými státy SNS, to znamená Společenství nezávislých států, což je takový ten ruský rozšířený okruh, který vznikl po rozpadu Sovětského svazu. Jak Arménci, tak Azerbejdžánci byli na té letošní slavnostní přehlídce, účastnili se v Moskvě, teď se perou. Je to pár dnů, co si ruský ministr zahraničí Lavrov povolal velvyslance obou zemí s tím tedy, že jim vyčinil za to, co se tam děje a podobně. Ale každopádně, o co tu jde? Tady jde v podstatě o stále stejný problém, a to znamená oddělit Rusko od islámských zemí a od směru na jih. To je stará obsese britská, která stále tvrdí, že Rusové se chtějí dostat po zemi až k Indickému oceánu. Když se na to podíváte, kudy ta cesta vede, je to samozřejmě blbost, ale je to úžasné ideologické tvrzení, které od Britů, kteří s tím začali už v 19. století mimochodem, tak to převzali po druhé světové válce Američani a v podstatě omílají stejnou mantru. Je to pitomost samozřejmě. Ale jako dobře se to poslouchá, dobře se to dá prodat v médiích lidem, kterým se samozřejmě nepodívají na mapu, nepodívají se, jaké jsou tam státy, jaký je tam terén. Je to hovadina z praktického hlediska, ale jako účinek je to dobrý, protože lidé nepřemýšlejí, nečtou, nemají zájem si ověřovat informace. No, takže tady jde o to, že Turecko v tomto případě, které se tvářilo téměř jako spojenec Ruska, já jsem říkal od začátku, že to je nesmysl, že Turek není dobrý spojenec nikým, tak Turecko vlastně tam realizuje po, řekněme, určitém odchodu armády Spojených států z tamního regionu vlastně americkou politiku. Je to zase logické, protože Turecko je v katastrofální hospodářské situaci. No a ono se mu samozřejmě nějaká ta podpora ze Spojených států hodí, je v zásadě lhostejné, jestli ta podpora tam bude přicházet přes Saúdskou Arábii nebo přes Oma nebo přes nějaký jiný stát. To není důležité, ale v podstatě tam plní úkol vytvářet problematickou bezpečnostní situaci na jihu Ruska, nebo řekněme v prostoru u jihu Ruska.
No, a jinak je tam samozřejmě otázka teda střetu křesťanů s muslimy a je tam otázka účasti hromady dalších zemí, protože nakonec my jsme to probírali na Slovensku v sobotu večer v poměrně doširoka, tak tam dneska působí na straně Azerbajdžánců Pakistánci, Turci, Ománci, teroristi na vezení z Líbie, od Turků, plus další skupiny, asi nějak pár stovek vojáků z Gruzie, což jsou křesťani, ku podivu nadšeně bojují na straně muslimů, na druhé straně na straně Arménů působí Indové, působí tam nějací Rusové, patrně teda spíš nějací žoldáci, působí tam dobrovolníci z různých zemí, nějakým způsobem se tam údajně už dokonce angažuje i Francie. Takže když se na to podíváme, to je neuvěřitelný propletenec zájmů, ať už jsou takové nebo makové od těch různých států, plus je tam ten hlavní tah, tedy řekněme ta zástupná válka Spojených států proti Rusku. Je docela možné, že by se to mohlo rozšířit, ale já tomu zas tak moc nevěřím. Problém je tam jeden. Arménii nelze zásobovat standardně z Ruska po zemi, protože jediná silnice, která tam vede, je vlastně bývalá vojenská silnice, která vede přes Gruzii. Gruzinci jsou dneska zuřivě protiruští, takže tam to nejde. Takže tam v podstatě jsou dvě cesty. Je to letecká cesta, kdy vlastně ruské letectvo létá přes Kaspik a Irán a protáhne se kolem azerbejdžánské hranice na jihu a přistává teda v Gruzii, v Arménii. A potom je tam možnost zásobování přes přístavy v Iránu opět a z těchto přístavů po zemi směrem na tu vojenskou silnici, ale z jihu. Takže to je hlavní problém z hlediska zásobování výzbroje Arménie. Pak je tam teda otázka toho území samotného, toho Karabachu, to se tam tedy bojuje 30 let a tam, to nepřátelství je tam podstatně delší, to spadá až někam do 19. století, do pogromů Turků a Kurdů proti Arménům a Řekům, ale to už je zase řekněme delší historická záležitost, vývoj za první světové války, Brest-Litevský mír a tak dále, nedodržování dohod ze San Stefana a tak dále a tak dále. Takže to je dlouhodobá záležitost. Problém je v tom, že vlastně Arméni okupují azerbajdžánské území, na kterém žijí Arméni. No. Jako kdyby byla OSN co k čemu, tak tam svolá referendum a vyhlásí tedy oblast toho Karabachu podle toho, jak se referendum rozhodne. Tedy občané tamní v referendu rozhodnou, ti by se samozřejmě rozhodli pro Arménii. No a to nejde, protože tím pádem by mohl vzniknout, řekněme, mezinárodními silami prosazený mír a to nevyhovuje především různým válkychtivým skupinám. Já bych řekl, že jsou to opět ti klasičtí Sorošovci, podle teda toho Soroše, který samozřejmě není zdaleka sám, to je jenom hlásná trouba těch zájmových skupin, kterým jde o to, aby se neustále někde kolem Ruska bojovalo, ať je to někde v Litvě, nebo na Ukrajině, nebo na jihu. Oni by rádi dostali do války s Ruskem i Čínu, jenom Číňani nejsou samozřejmě pitomí, takže je to, co jsme tady zažívali dlouhá léta, předlistopadové období zástupné války, ať to byla Angola, ať to byla Korea, ať to byly jiné války, kdy se střetaly velmoci na jedné straně, tedy tehdy Varšavská smlouva s NATO, přičemž většinou teda tím agresorem bylo právě NATO a viděli jsme to spíš USA, což je 70% NATO, že co se budeme namlouvat. Viděli jsme to v Africe, viděli jsme to v Asii, viděli jsme to v Latinské Americe. Teď jsem se taky potvrzuje vaše slova i Lavrov, on přistál v tom hlavním městě toho Karabachu a zároveň s ním přistál nějaký veliký dopravní letoun, který tam přivez prej humanitární pomoc,
protože ty lidé utíkají z toho města, já, Stepanakert. Stepanakert je hlavní město Arménie. Ano, ano. Ano, tam přistál, tam byl Lavrov a jednal s tím jejich prezidentem nebo co, no a přivez tam tu humanitární pomoc. Ale já se ptám, pane Kollere, myslíte si, že Rusko, které potřebuje, aby ta Arménie byla na jeho straně, samozřejmě, že se do toho nechá vtáhnout? Já se domnívám, že oni dělají ten... No je, že jo, protože Rusové tam dodávají výzbroj a jsou tam určitě nějací ruští žoldáci. Není tam oficiálně, nebude tam asi ruská armáda, to s velkou pravděpodobností ne. Ale jak říkám, je tam halda ruských spojenců. Jistě. Další věc, vrátíme se teďka do Běloruska, jestli dovolíte. Já jsem se dozvěděl docela zajímavé informace a rád bych je zvěděl od vás jako od odborníka. Tam totiž, když začaly být ty, ten bordel, ten Majdán, ta duhová revoluce nebo barevná revoluce, tak se honem udělalo cvičení podle nějaké smlouvy mezi Lukašenkem, Běloruskem a Ruskou federací a že prý údajně tam v rámci toho cvičení přijeli ty ruští vojáci, nějaký parašutisti, kteří tam v podstatě potom působili a oni tam likvidovali ty bojůvky, které už byly připraveni rozjet to tam jako na Kyjevském Majdanu. Máte o tomhle tom nějaké informace, pane Kollere, jako odborní? Já mám dojem, jestli jsme to neprobírali už posledně, ale to je jedno. Neprobírali. Tam přistáli, tam začali působit příslušníci ruského OMONu, kteří posílili běloruskou policii. Za druhé tam působili specialisti na elektronický boj, kterým se podařilo zachytit komunikaci, jak tedy mezi Polskem, odkud teda byla vlastně do značné míry ten pokus o běloruský Majdan řízen, ano, tak i mezi těmi Majdanisty, když je tak nazvu. A tím pádem se podařilo ty nejhorší z nich, kteří tam někteří dlouhodobě, jeden snad údajně 12 let, žil v luxusu, přičemž nepracoval a tak dále, protože byl placen nějakou Sorošovou neziskovku a takových je tam plno. To jsou ti hlavní bojovníci, takže žádní vlastenci, ale banda slouhů cizáků, když to řeknu přesně. Ano. Takže tam, jak jsem uvedl, to nejsou vojáci, tam to je OMON, je policie ruská, speciální síly a ti posílili běloruskou policii proto, aby navýšili dostatečně počty, aby bylo možné zajistit střídání a tak dále. Oni to objevili nakonec i ty majdanisti, protože zjistili, že i když mají vlastně stejné uniformy, tak ty Rusové používali jiné boty. Ježišmarja, podle bot, jo. Ano. To je zajímavé, protože oni mají uniformy stejný. Takže no, v podstatě Lukašenkovi se podařilo ten Majdan zažehnat za pomoci těch speciálních sil OMONu. A ano, za prvé OMONu a za druhý skutečně specialistů elektronického boje, tam působili ruská letadla elektronického boje, prováděli tam odposlechy a zjišťovali dislokaci vlastně vysílání satelitních telefonů, kterými byli ty majdanisti vybaveni a ty běloruská policie a armáda nedokázala dobře sledovat. Zjistilo se, já jsem to taky četl, že za tím pokusem o ten Majdan měli hodně prsty Poláci. Jestli pak se... Poláci, Britové a bohužel i Češi. Bohužel i Češi, ano. A vůči Čechům se Lukašenko vymezil, ale nezaregistroval jsem, že by se vymezil právě proti Polákům a Britům. Já taky ne, já jsem se tím až tak detailně nezabýval, ono je to v zásadě jedno, ale myslím, že tam uzavřeli hranice do Polska dokonce. No ono, vtip je v tom, že Evropská unie samozřejmě nemá nic lepšího na práci, tak vyhlásila embargo, nějaké sankce,
proti Bělorusku, tak jsem propadl veselý, protože Bělorusko, jak známo, sloužilo jako kanál k obchodu mezi Evropskou unií a Ruskem, který vlastně Evropská unie teda nemá dělat, protože to má nařízeno ze Spojených států, ale oni odtamtud táhli přes Polsko do Běloruska, z Běloruska do Ruska, případně i naopak, takže jestli tam dojde k uzavření hranic, tak budou mít Poláci a další státy EU po kšeftu. Po kšeftu, ano. Tak to, já jsem se ptal na to Bělorusko a na tu účast teda toho OMONu proto, že se chci zeptat na váš názor, jestli něco podobného se nemůže stát na tom Náhorním Karabachu, protože zatím jsem se nedočetl nikde, že by tam byly útoky pozemních sil, jenom jsou to rakety, ne? To není pravda, tam se bojuje na zemi o 106. Jo, taky. No jo, vlastně oni tam, máte pravdu. Ale nevím. Hlavně tam už to dávno překročilo rámec toho, co se děje v Bělorusku. V Bělorusku jsou to bandy z ciziny zaplacených demonstrantů, podporovaných hlupáky, kriminálníky a feťáky, že jo. Tam jako ta opozice moc silná není. A ještě navíc celé vedení opozice zdrhlo do Litvy a do Polska. Ano. Takže tam není co dodat. Zatímco v Náhorním Karabachu to je standardní válka na život a na smrt. Klasická válka. A já jsem se právě říkal, zdali pak tam vojensky zasáhnou ty Rusové? Nezasáhnou. Myslíte, že nezasáhnou jako otevřeně? Pro ně by to byl obrovský problém, protože oni v současné době má Rusko podporu i okolních islámských států, kterým se ta válka nelíbí. A kdyby do toho zasáhli na straně těch křesťanských Arménů, tak by tam narušili rovnováhu. Ale ono to ani není třeba, podle mého názoru. Tam se dobojuje, jenom to prostě bude ještě chvíli trvat, ale výsledek bude jako obvykle žádný, nějací mrtví, zničené hodnoty a to bude všechno. Jedině, že by Turci do toho šli natvrdo, ale tam jsou zase další síly, jak říkám, tam jsou Indové a další země, které zase spolupracují s Ruskem. A tam je důležité hlavně nenechat uzavřít ten spodní pruh území, který spojuje Arménii s Iránem. Myslíte, že se jedná o tenhle ten hlavní ten důvod téhle agrese? No ano, protože jako pokud by Turci toto území zabrali, tak Rusové ztratí přístup na jich. Další věc, která mě zaujala. Už jsme se o tom bavili kdysi, že Putin nebo Ruská federace prodala Turkovi, tedy Erdoganovi, ten protiraketový systém S-400. A vy jste na to řekl, že Turkovi bych nevěřil. Teďka oni tenhle ten ruský systém používají právě ti Turci a ti jejich nohsledi používají proti těm raketlím, co vypouštějí ty Arméni z toho Karabachu. Neudělali tenkrát ti ruští diplomaté a vojenští přidělenci, já nevím, co ještě, neudělali chybu, že to tomu Erdoganovi prodali? To je otázka. Hlejte se, nějaké spojenectví s Tureckem je vždycky špatné pro každého. Rusové v té konkrétní době, kdy to provedli, udělali něco, co jim pomohlo. Ale já jsem to uváděl, oni to ostatně vědí sami moc dobře, že to bylo účelové spojenectví a výsledný efekt je takový, jaký je, nicméně tam se střílí taktickými raketami, samozřejmě bez jaderných hlavic. Nemám dojem, že by tam měli s tou S-400 Turci nějaké velké úspěchy proti arménským raketám. Já jsem ale zase četl někde na internetu, že Azerové se pokusili raketou zasáhnout arménskou nebo na karabašskou atomovou elektrárnu, a že se naštěstí těm Arménům podařilo to S-300 tu raketu sestřelit. Ano, je to tak. Takže to by, kdyby to neměli, teda tu S-300, tak to by byl pěkný průšvih, to by byl novej Černobyl, nemyslíte? No, já nevím, jak ta elektrárna vypadá. Ono jako představa, že elektrárnu, když trefíte něčím, tak hned bouchne, to je trošku nadnesené. No, já nevím, ale elektrárny jsou stavěné bezpečně,
měli by vydržet i poměrně slušný zásah, nehledě na to, že, jako, aby si, že by se museli trefit po téměř vyloženě do toho reaktoru. Jo. To je druhá věc. Jako pokud se trefí 100 metrů vedle, tak se neděje nic. Právě, museli byste trefit do toho reaktoru. Další taková, která by mě zajímala. Říkalo se, otázka, která mě zajímá osobně a vaše posluchačů je taky. Tehdy se říkalo, někde jsem to taky četl, že tím, že prodali ty S-400 Rusové těm Turkům, takže předešli Američani, kteří jim chtěli nacpat ty svoje Patrioty. Ale jeden i druhý ten systém se dá vypnout tak, že nemůže střílet na letadla a vůbec zbraňové systémy země původce to výrobce toho systému. Že by to nějak jako je udělané, aby to nešlo bránit se proti těm. Řeknu konkrétní případ, kdyby se vypukl konflikt mezi Tureckem a Ruskem, tak S-400 turecké by nefungovaly na ruské rakety. To se tvrdí, je to pravda. Pane Kolere, víc na mikrofon, jestli by to šlo. Já mám ten mikrofon stále stejně. Tak to se zesivuje, zeslabuje vždycky. Bohužel, s tím já nic nenadělám. To je někde na cestě nebo ve Skypeu. Skype se mi upgradeoval včera, tak nevím. Já to tady snažím se dirigovat těma šablema, takže snad to bude slyšet. Dobrý. No. Takže ano, jak jsem říkal, jako to se říká o ruských i amerických výrobcích, některých teda samozřejmě. A je to možné, je to pravděpodobné, technicky je otázka, nakolik to lze eliminovat, tuhle pojistku nebo ne. To, jako nikdo to zatím v praxi neprokázal. Ale mluví se o tom, takže jestli to tam napsali na tom internetu, tak to pravděpodobně je nějaký reálný základ. Mimochodem, já vás teda taky slyším nahoru a dolů jako sekanou tu řeč. Tak to je pravděpodobně někde na té trase tam. A jo, já to tady vždycky richtuju tím. Já jedu na pevný lince, jedu z domova, takže tady by problémy být neměly. Já nevím, i to tam jako praská, nevím, možná, no, že... Přesně, to praská taky. No, tak možná, že zase o něco pokoušej. Tak. No, elektronický boj. Elektronická válka, ano. Tak, pane Kolere, vrátíme se do té naší začouzené kotlinky. Ona už tak začouzená není. Měli jsme tady krajské a senátní volby a podle mýho názoru ty volby dopadly tak, jak se dalo čekat. Vyhrálo to ANO, druhý byli Piráti, kteří neustále rostou k mému údivu, a další ODSka, čtvrtá byla SPD, no a totálně propadli v celočeském teda pohledu nebo hledisku, propadli komunisti a sociani. Tak jak byste vy ty výsledky těch krajských voleb okomentoval? Já jsem v podstatě tento výsledek předpokládal, nakonec jsme o tom mluvili. Ano, potěšující, že tam došlo k nějakému mírnému nárůstu ze strany SPD, což je dobře. Ale jinak jako to dopadlo tak, jak jsem čekal. Já mu říkám už nějakou dobu, že český volič zdegeneroval, protože jinak by nemohl volit pirátskou stranu. Já ještě pochopím, že někdo může volit Babiše, že ta propaganda je tak dobrá a tak profesionálně připravená. Lidé nepřemýšlejí nebo nemají čas se tím zabývat a nehledají informace a posuzují Babiše podle krátkodobého efektu a podle toho, že tedy má ovládá všechna možná média. Tam bych to ještě jaksi pochopil, i když mě to netěší, ale jak může někdo volit prostě Piráty, to zůstává mě záhadou. Ano, mě taky. Mě taky. Piráti skončili druhý, ale nejhorší je, aspoň pro mne, to, co se děje teď. Ano, vyhrálo ve většině krajů, ale jak to vypadá, tak většinu těch krajů ovládat ANO nebude, ale naopak se udělají kočkopsy, slepence,
Všichni proti ANO. Ale silně mi vypadáváte, téměř vám přestávám rozumět. No tak to já vás zatím rozumím, takže nevím, jak to, já to tady mám úplně, nevím, je to možná na terase někde. Říkám, že... Jsem rozuměl tomu, co jste říkal. Jo. Tak. Ale takhle, no to je ale celkem logický vývoj, já se docela divím, že jako Babišovi tohle nedošlo dřív, to je první věc. Že to bylo naprosto logické, já jsem to kdysi i říkal, že kdyby se proti němu ta takzvaná opozice, která není žádnou opozicí samozřejmě, když se proti němu spojí, tak ho vytlačí od koryta. Takhle, co, k čemu dojde? No dojde k tomu, že Babišova partaj ztratí některé penězovody. Babišovi nakonec neuškodí, když bude mít, abych tak řekl, dále do mísy. A když pochopí, že i když je jaksi dosazeným Sorosovým guvernérem, tak nemá úplně vyhráno ze vším a všudy. Bohužel ta opozice, jak říkám, není opozice, to jsou taky jenom slouhové cizáků. Takže ono, ať bude vládnout ten nebo ten, tak výsledek bude stejný. Přibližně z hlediska dlouhodobého efektu zcela určitě. No, já mám obavy, že Babiš přece jenom za spolupráce s prezidentem Zemanem se staví dosti negativně k tomu masivnímu přijímání těch migrantů. Já z nich mám hrůzu, protože vidím, co se děje v západní Evropě, ale pokud by se dostali k moci Fialovci, tedy ODS, a s nimi Piráti, no tak já si myslím, že by se těm refugees welcome, jo, že by se jim otevřeli. Ale to, co teďko, že uspěli v Senátu a že uspěli v krajských volbách, z tohoto hlediska neznamená v podstatě nic. No, ano. Jenomže vždycky v minulosti byly ty výsledky krajských voleb prakticky totožné s výsledky pozdějších parlamentních voleb. A já právě mám obavy, aby se potom po volbách příští rok nestalo to, že se spojí všechny strany, které tam jsou proti Babišovci, a neovládli tenhle ten stát právě Piráti, když už pan Bartoš křičí, že příštím premiérem bude on, ale to se zase hádá s tím Fialou, protože ten taky chce být premiérem. To jsme přesně u toho. Tyhle partaje, i když někde budou tvořit koalice, tak jsou všichni tak nenažraní a nemorální, že se stejně za chvíli poperou. To je první věc. Takže to bude taková ostuda, že další krajské a senátní volby vyhraje zase Babiš. Ale jinak, podle mého názoru to je opět připravená komedie, kdy Babiš dokonce možná vyhraje, teda prohraje ty volby za rok. A ke korytům se dostane ODS, lidovci, piráti a tak dále. No, to není jisté, ale může být. Zaprvé oni budou mít velmi nepevnou koalici a budou samozřejmě, udělají za Babiše tu špinavou práci, že sem ty migranty pustí, protože Babiš, jak známo, si hraje velmi dobře na to, že je téměř vlastenec, bohužel mnoho hloupých lidí mu to věří, a nechává tu špinavou práci vždycky dělat za sebe. Jednou podepíše nějakou špinavost v cizině Metnar, po druhé Petříček, že a tak dále. Takže on potřebuje akorát ty slouhy, kteří za ní udělají špinavou práci. Takže pokud by vyhrála ODS a Piráti, no tak samozřejmě sem ty migranty napustí, ale tím ztratí takovým způsobem podporu, že se vrátí Babiš jako absolutní vítěz. Přitom tyhle slouhové cizáků vlastně jenom za ní udělají špinavou práci. No jo, jenomže už je tady budeme mít a už se tady bude dít přesně to. Ale pane Kupal, vy furt si myslíte, že Babiš je nějaký bojovník proti migraci. Ale nemyslím. Babiš, ale stejně jako všichni ostatní kvadraturu kruhu, a ta zní v tomto případě: jak napustit migranty podle sorošovského a německého přání do Česka, abych nestratil podporu voličů. Právě proto to... A pro Babiše je to přesně ta správná cesta, že nevyhraje příští volby ODSka a Piráti, nebo spíš Piráti a ODSka, za něj udělají tu špinavou práci a pak je naštvaní občané vyženou a Babiš si jenom upevní pozici. No tak myslíte si, že opravdu potom
by už někdo tomu Babišovi věřil, teď už mu přestávají věřit teďka lidi, protože on je opravdu člověk, který lže i pozdrav. Ale oni lžou všichni, ale Babišovi se nedá věřit ani slovo, já to tady omílám, že jo, už několik let, ano. Zbytečně vysvětluju, že to hřích. Pozdrav. Tak, teď nám to tady. Teď nám to tady začalo rastit hrozným způsobem. Já to zkusím vypnout, jestli mě slyšíte, a zapnout znova, jo? Tak ono to začalo úplně hrozně řvát. Elektronický boj pracuje, no. No, takže jak mě teďka slyšíte? Výborně, teď... ale stále to praská. Stále to praská, no, ale když jsme předtím vysílali, praská, tak to... Praská to, jakoby nefungoval někde mikrofon. No, tak to je asi tak, někde nefunguje mikrofon, protože u mě tady, já to vidím na grafu, funguje, a když mluvíte vy, tak to taky vidím na tom grafu sílu toho hlasu, takže ale to funguje. Ale mě to praská taky od vás. No, to praská... To znamená, že to nejde z mého mikrofonu. Ani z mého mikrofonu. Proto... Tak jsme u toho elektronického boje. Přesně tak, to je ta třetí světová válka, která začíná tím elektronickým bojem. No a kde jsem teda přestal být slyšet? Ne, přestal jste být slyšet, když jste mluvil o tom, že Babiš možná prohraje volby. Ano, Babiš záměrně může prohrát volby v rámci sorošovské komedie s tím, že získají pozice Piráti a ODS, ti sem napustí migranty, ztratí voliče a pak se vrátí slavnostně hrdina Babiš. Protože, jak já stále říkám, máme tady sorošovci dosazeného guvernéra Babiše, který není ani náhodou lidumil, ani náhodou vlastenec, a máme tady sorošovskou stranu, což jsou Piráti. A potom tady máme strany, které zase... To jsou slouhové. To už ty jsou slouhové, slouhové, ale sudeťáky a ty, že jo, ODSka. Ale to jsou jenom slouhové sudeťáci, to je třetí kategorie. První kategorie, to je Soroš, reprezentant Rockefellerovců a podobných, trilaterální komise a nevím co všechno, Bilderberg, ano, to ano. Je jejich reprezentant, to je první kategorie a jejich zaměstnanec je Babiš. Potom je tady druhá kategorie, což je Evropská unie a Německo, což je už jenom závislá banda na té první kategorii. Takže Babiš a Bartoš, to je ta první kategorie. Mm-hmm. Je zajímavý, že z Bartošova životopisu veřejného zmizel jeho studijní pobyt ve Spojených státech, bych připomněl. Mm-hmm. To je ta první globální kategorie. Zatímco nějaká ODSka, Topka a Spol, to jsou šašci, který jenom posluhují Německu, Evropské unii a sudeťákům. Jenomže to je ta druhá kategorie. To je stejný jako na Ukrajině. Tam si Evropská unie dělala zuby v čele s Merklovou, jak ovládnou Ukrajinu, a nakonec jejich reprezentant Blbeček Kličko byl rád, že se stal aspoň tím starostou Kyjeva. Je to tak, on potom prohrál ty... Takže v podstatě, když tohle to říkáte, a je to tak pravděpodobně, tak ono tady opravdu vůbec nezáleží na tom, co chtějí lidi. Ono tady záleží na tom, co si rozhodne někdo tamhle vzadu za mořem, a ty migranty nám sem nacpe a oni tady budou potom dělat ty zvěrstva, jako dělají tam v té západní Evropě. Dokonce už chtějí polovičku Švédska vyhlásit nějakým chalifátem a tvrději, když se to Švédům nelíbí, tak ať se odstěhujou, protože ta země jako Švédsko je jejich. Švédové mají, co chtěli. Ano, Švédové mají, co chtěli. A my budeme mít taky, co chtěli, pokud budou lidi volit Piráty a Babiše. Pokud budou, ano, no ale to je přesně ono, ta masáž, tady nemáte nikoho, kromě SPD tady není jediná strana, která by hájila... O to nejde. Tady jde o to, že lidi tu SPD nepodporujou. Ano. To může být SPD zlatá, stříbrná, bronzová, ale je to s prominutím prd platný, jestliže lidi ty hlasy dejí těm Pirátům a tomu Babišovi. Přesně tak. To je daný blbostí lidí.
Je to tak, ano, je to blbost lidí, protože si neuvědomujou, že si kopou vlastní hrob. Oni se chovají přesně jako Němci před nějakými 30 lety, já jsem byl tehdy u známých v Mnichově a ty se hrozili prostě toho návalu těch barevných muslimů do Německa, už tehdy. Hmm. A už tehdy věděli, že Američani tam všechno odposlouchávají, už tehdy se báli říct na veřejnosti, že jsou proti té migraci. No my jsme přesně ve stejné pozici, jako oni před 30 lety. Jasně, jasně, protože dneska už taky nás pomalu budou stíhat za to, když řekneme svůj vlastní názor a už to taky dělají, takže ještě můžou přitvrdit. Ale v podstatě, co těm lidem zbývá jinýho, když jsou nepoučitelní, tak si to budou muset vyžrat. Přesně tak. Protože já jsem opravdu přesvědčen... V případě je úplně ideální, aby ti, co to zvládnou, odešli pracovat jinam a tady ten rozkradenou a zasviněnou rozdanou cizákům kolonii opustili. Protože jako jestli se budou roztahovat migranti u nás, tak je úplně jedno, jestli ten člověk od nás bude pracovat u nás za pár šupů anebo za čtyřnásobek v cizině. Já vím, ale teďka mi řekněte, kde by mohl pracovat. Teď už o nás nikdo nestojí. Není pravda, odborníky berou, doktory berou třeba. Ano, samozřejmě, odborníky, doktory, ale... Tak jako manuální pracovníky si nikoho nezajímají, no, že jo? Právě. Přesně tak, těch vyštudovaných doktorů a inženýrů a jaderných fyziků zase tolik není. Tady je převážná část a střední třídy a ta střední třída bude v podstatě odkázaná sama na sebe. Přesně u toho, že dneska lidi jako různí maloobchodníci, řemesníci a podobně volí ODS a neuvědomujou si, že po ODS je stejná banda podlejzáků, který jsou schopní prodat tuhle republiku, což nakonec 25 let dělali. Ano, že jo? 70% republiky patří dneska cizákům. A oni je furt volí jako idioti. A nevidí to, že ten Fiala nakonec sem ty černochy přitáhne taky. Přesně tak, oni sem nepřitáhne jenom Fiala, ale on teďka v tom stan, když to je totéž jako Fiala. Ten... Ale to je takhle, když se podíváte na naše politické strany, tak v těch stranách pražské havlérky, kam nakonec patří do značné míry i socialisti a současná KSČM, není vlastně vůbec žádný rozdíl. Přesně tak, tam není žádný rozdíl. Ty strany jsou jedna za 18, druhá za 20 bez dvou a všechny dělají protinárodní politiku. Tady jsou strany, které dělají pro národní politiku, ale ty jsou zase dehonestované v rádích a všude možně. Tady jenom jedna parlamentní strana, parlamentní, která, řekněme, ano, dělá pro národní politiku, protože SPD. Žádná jiná strana, která by dělala jednoznačně pro národní politiku, už tady není. V parlamentu není, oni jsou, ale ty jsou takový malý straničky, kteří se... Ale ty nezajímají, ty jsou k ničemu, protože tyhle malé strany... Ty jsou tady zase proto, že Soros platí svoje agenty v těchto stranách, aby jsme jich měli nejméně milion těch malých straniček a ty vlastenečtí voliči jsou blbci a dají jim svoje hlasy, které pak ve volbách propadnou. Tak a teď jste řekl velikou pravdu, to já tady říkám taky, že tady máme tolik stran, které se hlásí k vlastenectví. V těch straničkách na některý ty šéfy, no to jsou přece jednoznační komedianti, někteří jezdí i do Bruselu. Jo, tak to zase ani nevím, já je tak moc neznám, no, ale... Na Vítovou třeba. Cože? Pečená vařená. Kdo? Vítová. Nerozuměl jsem. Vítová. Vítová. No tak to o této vím, o této vím. Tak neříkejte, že nevíte. To jo, o to vím, právě to se vždycky musím usmívat, když mi tady píší nějaký lidi, že tady máme Alianci národních sil, že to je vlastenecká strana a nevědí, kdo je paní Vítová. No. A je to strana, která může pořádat plenární schůzi ve Vítavu. No jistě, to jsou takové, to jsou, v podstatě to je strana jedné ženy, která se chtěla zviditelnit, nic jiného to není. A takových stran je moc. Totálně vypadáváte, já už vám nerozumím, když mluvíte. Vypadáváme, tak já to zkusím znova, zavolat znova, jestli se to nezlepší. No,
Tak, jak se slyšíme? Je to lepší? Slyšíme dobře, v pozadí to praská, kdyby jsme tady jeli přes lampový rádio, starý. No praská, já nevím, čím to je, to nikdy nám to nedělalo. To je ta, to, jak jste říkal, to je ta elektronický pod, jasně. Takže abychom se vrátili ještě k tomu, co jsme tady nedokončili. Teďka mě slyšíte líp, já vás slyším líp tady. Ano, ono to vždycky postupně se zhoršuje. Postupně se to zhoršuje, ano. Já jsem koukal i tady na sílu signálu, tak u nás máme signál vynikající, silný. Vy, v Praze na drátě taky. Vy taky, to znamená, že... Kdybych šel z chalupy, no tak to pochopím. A ne. V Praze by to mělo fungovat. To je dělaný někým zvenčí. Tak... Byli jsme u těch, a teďka se vrátí u těch krajských voleb a teďka u toho Senátu. Já jsem úplně nestačil zírat, jací lidé se dostali do toho Senátu. Co to je za lidi, který to tam házejí? Oni tam téměř v prvním kole hodili Mirku Němcovou. Takovou hloupou ženštinu. Ale fuj, to jsou výrazy. To bychom museli se vrátit až k jejím svazáckým časům na Vysočině, že? Ano. Došli, ale to bychom museli vysílat až po 11. Tehdy se soudruhů komunistů neštítilo ani svazáků. Vůbec ne. Ale o to nejde. Já bych spíš položil otázku, když se podíváme na bývalou soudružku Němcovou, co za těch 30 let, kdy se teda z ní stala zuřivá bojovnice proti komunismu na Rusku, a podle začkací zákon. Co za těch 30 let udělala? Pozitivního. Nic. Já nevidím přesně, nic. Přesně. Když se totiž na většinu těch politiků, co jdou do Senátu, podíváte, tak zjistíte, že tito lidé nějak propluli a prožvanili 30 let někteří. Ale pro tento stát neudělali vůbec nic. Vůbec nic. Většina... A potom se nedivte, že mluvím o degeneraci českých voličů, který si nedá ani tu práci, aby zapřemýšleli, co ta Němcová udělala zajímavého. Co udělala proto, abych já se měl líp. No právě, ona neudělala nic. Vůbec nic, ale to se můžeme vzít jednoho a druhého, třetího, 81, jeden tam je velice dobrý, jeden jediný, a to je Jaroslav Doubrava, který toho udělal pro lidi hodně a snaží se, ale je sám. Tak. Je sám, taky byl jediný, kdo hlasoval proti tomu Vystrčilovi cestě na Tajvan. Jediný, kdo proti tomu hlasoval, byl právě Jaroslav Doubrava. Je to neštěstí, ten Senát. Ale... Ne, neštěstí je zbytečná a drahá instituce, která už měla být dávno zrušena. Já jsem to měl, když jsem šel do Senátu jako jednu součást volebního programu, s tím, že se prostě nebudou už obnovovat volby, to znamená, že senátoři po třetím období přestanou existovat. Hotovo. A nemusel by se Senát ani rušit. No ale musel by se přijmout zákon. Na co? To no, byste ani nemuseli přijímat zákon. Stačilo by, aby ministerstvo vnitra zrušilo volby do Senátu dvakrát za sebou. No, a nebo to udělat tak, jak to říká pan prezident, že sněmovna hlasuje o rozpočtu, včetně rozpočtu Senátu, no a když mu nedá peníze, tak se Senát rozpustí sám, protože tam nikdo zadarmo nebude jezdit, že... Jenom, tak že... oni tam zadarmo sedět budou, ale jde o to, jak dlouho. No samozřejmě, jak dlouho, protože oni taky nebudou mít ani na provoz. Tak tam... Ne, přesně, nebudou mít ani na provoz, to znamená žádná elektrika, ano, žádné topení, žádná přesně, voda, žádná přesně. Služební auta, žádné služební cesty. Takhle by to šlo udělat a bylo by to jedině dobře. A třetí možnost je nabídnout těm senátorům doživotní rentu, jako ale to udělali Švédové. Navrhoval. Tady stačí, aby dojeli to svoje období. Jakou pak doživotní rentu? No, oni potom ty Švédové to dostali a oni si odhlasovali zrušení Senátu. Sami sobě. Ano, ale to by všecko šlo udělat, ale tady vidíme, že není zájem udělat něco pozitivního. Ne, není. Platí drahou a zbytečnou instituci, naplněnou vesměs zbytečnými lidmi. Navíc, ale
Oni opravdu nic neudělali, oni furt řvou, že to je pojistka demokracie. Pane Koller, nám... Demokracie nic společného. Podle mě je to brzda demokracie, protože akorát, když se něco odhlasuje v tom, ve sněmovně, tak oni to kolikrát brzdí a zdržujou. Takže jaká pak pojistka demokracie? Oni to stejně nemůžou uzdržovat. No, ústavní zákon, jo. No. Takže tam Senát nemá s demokracií nic společného. Ne. To je prostě jenom krmelec z velké části obsazený cizáckými slouhy. A on vzniknul jenom proto, aby se ti poslanci, než se rozdělovala republika a který by přišli o ten poslanecký mandát, tak aby měli někde v nějaký příjem, aby se někde upíchli, no tak vznikli Senát. Jo? Ano, jistě, no. Tak. Za to vděčíme soudruhu Čálfovi a podobně. Ano, že? přesně tak. I tak je to pro 10,5... Mimochodem se na tom právě výdatně zúčastnili komunisti, proto jako když říkají, se oháně, jak říkám, ano, ale vážení, vy jste přece prosadili Havla za prezidenta a podobně. Že? Ano, ano. No a co říkáte tomu, že propadli, totálně propadli socani, ta česká sociální demokracie a komunisti teď u těch voleb? To je logické, protože dnešní socialisti nejsou socialisti, aspoň určitě ne jejich vedení. To je vidět, že je to banda protinárodních lemplů a cizáků slouhů, tam jako nejodpornější z nich je samozřejmě Petříček, že? Ale za ním se schovává Poche, Špidla, Dinsbír a já nevím kdo všechno. No a u komunistů tam je to samý, to je dneska stejná partaj nomenklaturních kádrů, jako byla v koncem 80. let, kdy se jim to rozsypalo pod rukama. A držej se toho zuby nechty. No jistě, protože z toho mají prachy, že jo? Ale jak můžou se tady vydávat za nějakou pozitivní stranu, jestliže jejich slavná Konečná hlasuje v Bruselu pro rasistickou protičeskou deklaraci? No a to si představte. Jak co k čemu? No tak Filip vystoupil a prostě jí zhvízdal a řekl, ať kouká to ten svůj hlas odvolat. Ozval se? Neozval. O čem se chtějí bavit? Jako vždycky nějakou komedii vytáhnou Konečná na posledních volbách se řešila obrovský problém dvojí kvality potravin u nás a teďko vykřikuje o americký základně, přitom komunisti se ani neškrtnou, když o tu základnu půjde a Babiš si ji prosadí se svými poskoky. Jo. Takže prostě dnešní komunistická strana se skládá z mizerného nekomunistického vedení z pražské Havlerky a cizáckých slouhů a pod nima jsou bohužel slušní lidé, řadoví členové, jenomže ty jaksi nejsou schopni tu bandu, co to vede, rozehnat. A to též je sociální demokracie. Nakonec popravdě řečeno, to též vidíme i v ODS, že jo? Tam je mizerné vedení a hromada slušných lidí. To je ale v každé straně... No ne, jako ano, je špatná strana celková. Tam je špatný vedení i špatný lidé, když to řeknu na rovinu. O Pirátech ani nemluvě. No, to je samozřejmě. A TOP 09, no to je účelová partaj od prvopočátku, že to je klon lidovců. A je to účelová partaj, naprosto mistrně teda, musím zdůraznit, která realizuje politiku, moc dělá peníze dělají moc. A tam měli, oni dostali 10 miliard, když vznikli od Vatikánu a měli jeden jediný úkol, který se podařil, a to je ty církevní nesmyslné restituce. Takže splnili úkol. To je skutečně naprosto účelová politická strana. Ano. To já nemá vůbec žádný program, tam jde jenom skutečně sekat ty peníze v cizím zájmu. Ano, tam jediný program TOPky byl nadávat na všechny kolem a především na Babiše, to byl jejich jediný program. Jinak... Dobře, vládli v době, kdy tu Babiš ještě nebyl. Ale oni samozřejmě tak zase nadávali na socany. Že jo? Ale oni tam měli za úkol... Oni měli za úkol prosadit... Já bych tedy měl, já bych řekl, že se mýlíte, protože TOPka je klon lidovců a nějak znám o socialisti a dokonce včetně pana našeho současného prezidenta jim dlouhá léta lezli do zadku. Odporovali je, kde mohli. Ale každopádně TOPka měla za úkol a dostala kvůli tomu ty prachy na vznik, aby tady... zařídila ty restituce a to se podařilo.
samozřejmě za pomoci takových hlupáků, jako byla strana Lidem, která se oddělila od věcí veřejných. Ale v podstatě za pomoci hlupáků z ČSSD, že jo? A za... dlouhodobě. Ano. Ano, ty taky Sobotka vyhrál volby, jestli se pamatujete, protože řekl, že se postará o to, aby se udělala revize těch církevních restitucí toho zákona a udělal starou bačkoru. Neudělal vůbec nic. Nahradilo aktivnější slouha, ano. Hamáček a nejaktivnější slouha Petříček. No, tak to můžete čekat. Jako ČSSD je prohnilá strana, která pokud se nezbaví svého vedení, stejně jako komunisti, no tak má hotovo, protože lidi na ně kašlou. Protože socialisti nejsou socialisti, komunisti nejsou komunisti, to jsou strany pražské havlérky. Čím se liší od Lidovců nebo ODS? Akorát malými změnami rétoriky. To je všechno, jinak posluhují stákům. Já se domnívám, ale to je moje otázka, pane Kolere. Vy si myslíte, že když by tyhle dvě strany změnily totálně vedení, že by si získali znovu důvěru lidí? Já bych se toho velmi obával. Cože? Určitě by na tom byli líp než teď. No to by byli. To by byli. Protože teďka to je... No ale uvidíme, jak to bude. Já nevím, jak na tom jsou socani, alebo sociální demokracie, ale v listopadu by mělo být volební schůze nebo volební valná hromada, nebo jak se tomu nadává, sjezd komunistické strany Čech a Moravy, a já jsem zvědav, zdali tam zvolejí paní Konečnou, která je hlavní z kandidátek. Mimochodem, víte o tom, že se jich tam hlásí do čela této strany 11 lidí? No mě to neudivuje. Mezi nimi i lidi, kteří jsou naprosto neznámí, naprosto jako veřejnosti. Já bych řekl, že tam stejně, ať to dopadne jak chce, tak pokud tam budou lidi jako Filip, Konečná a spol, tak se tam vůbec nic nezmění. No, já jsem říkal... Podle mě, v podstatě, když to řeknu, mezi takovou Konečnou a Charanzovou z ANO není žádný rozdíl. Tak. Vůbec žádnej. Vůbec, přesně tak. A já říkám, jestli si komunisti zvolí do svého čela Konečnou, tak to je to pro nich Konečná. Ano, to bude opravdu Konečná. To bude opravdu Konečná, protože je opravdu... Ale vemte si jedno. Dnešní KSČM není nic jiného, než firemní štít soukromých zájmů Filipa, Konečný a spol. Ano, přesně tak. Už nemá prostě s tou partají, pomineme-li historii, ale vůbec s obvyklým zaměřením komunistů vůbec nic společného. To je už dneska jenom soukromá firma typu moc dělá peníze, peníze dělají moc, posluhujeme Sorošovi a jsme součástí pražské havlérky. Protože kdyby byli co k čemu, jenom vytáhli materiály, co na koho vědí, tak by se situace výrazně změnila, jenomže oni se mají dobře, tak samozřejmě se vykašlali na to, aby bojovali v opozice, když se můžou cpát u plných koryt. Je to tak a navíc, kdyby opravdu dodržovali důvod, proč vznikli, tak by nemohli podporovat vládu oligarchy. No samozřejmě, k tomu není co dodat. To není co dodat. To je přesně tak a už tam jsou tři roky. Tak pane Kolere, máme 8 hodinu, dáme si přestávku. Já to vypnu a zavolám vám až ve 8:45 znova, jestli jste to trošičku za tu dobu nezlepší, jestli je to přestane bavit. Já zkusím restartovat u sebe, ale jestliže to praskání slyšíme na obou stranách, tak to je nějak to je špatně. Ano, slyšíme to, já to slyším taky a vy taky, takže nevím, čím to je. Nicméně zkusíme to, já vás teďka vypojím a ve 8:45 se budu těšit zase na slyšenou, jo? Ano, naschle. Naschle zatím. Tak vážení přátelé, vidíte, že jsou problémy, o přestávce vyřeší. Tak my si dáme zatím pár písniček. Ty jdou bez rušení. Tak mám po přestávce a já zkusím zavolat pana Martina Kolera, jestli se nám to zlepší. Už ho volám. Halo, halo. Slyším. Slyšíme se? Slyším. Ano. Já vás slyším dobře, snad to bude lepší. A zase to praská. Zase? Já to teda zatím neslyšel praskat, pane Kolere. Já slyším praskot. Tak mě to tady zatím nepraská.
Tak jdeme na otázky, protože jich je tady jako obvykle v pořadech s vámi přehršel. Takže první vemu otázku. Dobrý večer do studia oběma zúčastněným. Měl bych na vás oba dvě otázky. První, pokud vyhraje v Americe Donald Trump, dojde v dohledné době k údajně schůzce v duchu Jalty, prezidenti Ruska, Ameriky, Číny? A druhá, mohlo by to znamenat v budoucnu zastavení budování dalších amerických raketových základen v blízkosti Ruska nebo dokonce jejich rušení? Děkuji za odpovědi, přeji hezký den, ptá se Oldřich z Pardubického kraje. Tak pane Kolere, jak to vidíte? No, ono to není tak jednoduché, protože Trump si nemůže dělat, co by chtěl, ale jako pokud by se ta schůzka o rozdělení světa konala, tak to bude smrt Evropské unie. Tomu není co dodat. Ano. To je první věc a bude to strašná rána i Sorošovcům. Takže pokud k tomu dojde, tak jsem skutečně zvědav. Jestli by to znamenalo omezení amerických raketových základen, no to je otázka. Já to opakuju stále. Trump je americký prezident a vždycky bude prosazovat americké zájmy. No, ty jsou pro něj první, to není český nějaký premiér nebo poslanec nebo šéf partaje, z níž naprostá většina posluhující zákon. Tak to, tady já bych to jako moc nepřehnal s tou likvidací těch základen. Já si myslím, že oni tam bude i v případě Trumpa tendence si je nechat. Já si to myslím taky. Na druhou stranu, pokud jim z historie, pane Kolere, tak Jaltská dohoda měla omezenou platnost, tam si rozdělili svět de facto a teď by se to mělo znova opakovat. A tak už ji nedodrželi. Ano. Ale oni tvrdí, někteří taky ty konspirátoři, že to má do konce letošního roku, ale není taky kvůli ta právě této schůzce, Jelci, teda Trump, Putin a Xi Jinping, taková hysterie proti Trumpovi ve Spojených státech, včetně té občanské války? Tak samozřejmě, protože, jak říkám, to, pokud by se toto konalo, tak je to strašná rána Sorošovcům. Ano. Protože ono by to neznamenalo ústup Ameriky ze světové politiky, ale znamenalo by to, řekněme, přechod od hulváctví k diplomaci. Ano, a on by možná, Trump, možná začal plnit to, co říkal před 4 lety, že nevidí v Ruské federaci nepřítele, ale spíše obchodního partnera. No a ten deep state americký se mohl zvencnout, jak tam začali řádit, že je to proruský prezident a já nevím, co ještě. No jistě, no to jako, ale říkám, jako cokoliv z americké strany je třeba brát velmi nejistě. No. Já se zeptám ještě v této souvislosti, Trump podepsal mírovou smlouvu s Afganistánem, s Talibánem a řekl, že bude postupně stahovat ta vojska, snižovat ten kontingent. Já jsem se nikdy zatím nedočetl, pane Kolere, o tom, že by tam nějakému stahování kontingentu docházelo. Možná jsem to přehlédl, možná, že to někde psali, ale já jsem to nečetl. Jak, nevíte o tom víc? Tak Američani se snaží o tam tu vycouvat, protože to je prohraná válka. Ano. Já bych jenom z tohoto hlediska připomněl našeho prezidenta Zemana, který se neprojevil zrovna moc chytře v tomto případě, když řečnil při předávání, myslím, že je to 355. pluk těch bezpilotních letonů o tom, že odejít z Afghánistánu je zbabělost. Je vidět, že pan prezident Zeman je nevoják. Protože jinak by musel přiznat, že zaprvé na to utrpělo v Afghánistánu ostudnou porážku. Ano. A za druhé, jak si zůstávat tam nepřineslo nic. Celá akce v Afghánistánu od roku 2001 nepřinesla vůbec žádné pozitivní výsledky. Naopak, kromě teda porážky, přinesla výrazné rozšíření obchodu s drogami a nárůst terorismu po světě. Ano. Takže Afghánistán byl teroristický stát a je teroristický stát a do značné míry to bude narkomafiánský a zločinecký stát stále, pokud si to tam Afgánci nevyřídí mezi sebou. Já jsem toho názoru, že celá ta mise od roku 2001, to znamená dneska je to 20 let, ano. Tak ta mise byla úplně k ničemu, nepřinesla žádné pozitivní výsledky. Takže se vůbec nedivím, že Američané odcházejí. Ano, ono to, oni tam v podstatě prohráli stejně jako ve Vietnamu.
Tak máme tady telefonát první. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska. Já bych chtěl pozdravit pana Kolera a i vás, pane Vladimíre. Nejlepší host. Vždycky mě nabije perfektní energii. To hlavně týdenickou třídu tady na Veslesku. A chtěl jsem se, že aby byl více těch pořadů s ním, protože on to pojmenoval ty zločinnosti, zvěrstva, zločinnosti, zločiny ODS, ČSD a lidovců, teďka i těch pirátů teďka na Praze to dělají, že? Ano. A on to říká jasně, bez větaček a bez omačky a tak, jak to je. A aspoň taková opora, taková naše morální opora taky těch, že to někdo umí pomenovat bez omačky, bez toho. Takže bych chtěl, aby tam byl častěji, kdyby se podařilo. A je jednička, já se mu daří ve všem a on taky. Jo, takže děkuji. Jenom ono, ano, výsledek je zase ten, že jsem na té nejčernější listině, že jo, takže dneska už nepublikuju ani v parlamentních listech. To nevadí, ale pro nás, pro obyčejné lidi, jako pracující jste jako na piedestalu na číslo jedna, takže tady v mém okolí. Takže a pro vás a pro všechny naše posluchače, když zakazuje parlamentní listy, zakazují panu Kollerovi publikovat, tak všechny články, které dostaneme od pana Kollera, tak si můžete přečíst na té naší hlavní stránce Svobodného rádia. Ano, jsou tam všechny, vždycky hned je tam dáváme. A ještě ho, že ho, sledujeme ho, to mám na Slovensku to mám 10 km, tak sledujeme ten jeho náš kasu zdali, taky tam je výborný, takže jako já můžu poslouchat non-stop. No. Jasně, děkuji. Teď mám žolku někdy, takže tak. A se mu daří a vám taky a pěkný večer. Taky díky, nashledanou. Tak pane Kollere, vyslyšeli jste to sám, lidi vás tady chtějí. Ano. A jinak opravdu jedeme dál. Všechny články, které napíšete, posílejte, my je okamžitě uveřejňujeme. Já to teď moc nepíšu, protože mám hromadu jiný práce. Jasný, já jenom říkám, kdyby náhodou, Hergo, teď se mi to nechce tak otevřít. Tak jdeme na další dotaz. Chlapi, co vám v tom zvuku tak nepříjemně lupé? Radek no, Zimčík zvál mezu. To by mě zajímalo. Mě taky, ale teď už to neslyším, pane Kollere. Já to slyším furt. Jo, tak já to neslyším a do vysílání to jde bez praskání. To je, no tak je to dobrý. No počkat, když se ptá, co nám tam rupe, tak to vysílání V té první polovině to rupání bylo slyšet. Já to slyšel ve sluchátkách tady, ale teď už to neslyším. Tak hurá, jedeme dál. Takže jdeme na další dotaz. Tak abychom vysílali přes telefon, píše Libor, to je nesmysl, to je daleko horší. Pěkně vás to ruší, další dotaz, ani ne dotaz, jenom ten. Tak tady zdravím, musím reagovat. O manuálně schopné pracovníky v cizině mají opravdu zájem a to všude. Píše nám Petr z Norska. Jistě, jenomže to jsou ale lidi, kteří něco umí. Já jsem myslel samozřejmě ty pomocné síly na úrovni těch Afričanů. Ano. O naše řemesníky, kteří ještě něco umějí, tak zájem je. No, těch bohužel je tak málo, že nestačí už ani u nás. No právě. A dělají všechno proto, aby těch tady bylo co nejméně. A dneska, já nevím, jaký vy máte zkušenosti, pane Kollere, ale dneska sehnat schopného řemeslníka, tak to je asi jako když vyhrajete ve sportce. Já mám svoje známí, takže to ještě zvládám a kromě toho si dokážu kde co udělat sám. Já vím, já my si děláme taky, co zvládnu sám, všem jsou věci, na které nestačím, já nevím, co se týče třeba, já nevím, elektroniky a takové věci, na to si musím zabrat odborníky a je to mnohdy problém, ještě, že máme ty známé, že jo? Jistě. Tak jsme tam, kde jsme byli. Tak, před 30 lety. Přesně tak. Pamatujete, pane Kollere, jak se před 30 lety vyřvávalo, že už to nebudou melouchy a že ty lidi se nebudou muset doprošovat a já nevím, co ještě, že přijdou firmy, budou mít zájem na tom, aby si vydělali korunu. Ono to je horší za toho minulého režimu. Já jsem stavěl barák v té době a to mi říkali, ty nechodíš do hospody, no děláš chybu. Když potřebuješ se na řemeslníka, jdi do hospody a tam ho seženeš. A byla to pravda. Ano, je to tak. A dneska? Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pane Kollere. Pamatujete, jak Piráti na jaře 17
neměli na Žižkově ani na nájem. Na začátku léta dostali injekce volebního manažera po topácích a už to jelo. Dostali to proto, že měli z jara slušné preference. Kdo je vytopil, asi my víme. 90% lidí to neví a jsou použití idioti na bázi jakoby protestu. Ano. Hmm. Typická taktika Serešovců. Koupit si i neškodný řízený jakoby odboj. Zdraví Petr z Dětkase. No, já se obávám, že to není neškodná taktika Sorošovců, že Bartoš byl vyškolen právě v době té své cesty ve Spojených státech, která zmizela z jeho oficiálního životopisu. No, vidíte, já jsem to ani nevěděl. Ale no, věděl jsem o tom, že před 8 lety Piráti přišli také do voleb, získali teda minimum, ale měli tam programu zajímavé věci, já jsem si ten program přečetl, například neexistenci a zákaz jakékoliv cenzury na internetu, jo, že to je, že by to mělo být volný a takovýhle podobné věci, a přesto neměli tolik hlasů. Já jsem čekal, že ty mladí je budou dávat. No a podívejte se, teď už to tam vůbec nemají o té cenzuře, naopak i prosazujou. A jak lezou, jak mají peníze, jak... Ale hlavně, pane Kolere, otázka, proč je pan Ivan Bartoš neustálým častým hostem v České televizi? No, protože Česká televize je přeci Sorošovská televize, to není Česká televize. Tak. To je protinárodní propagandistické centrum. A bylo to vidět, co je Babiš zač, když měl možnost dvě výroční zprávy, aby jeho poslanci neodsouhlasili, byli proti přijetí té zprávy a musela by se vyměnit vedení České televize. Tak. SPD jako jeden muž tehdy hlasovalo proti České televizi, ale poslanci Demobloku a ANO... Ale přece Demoblok a ANO, to jsou všechno jenom slouhové cizáků. Za prvé nemají s žádnou demokracií nic společného. Podle mě je naprostá chyba vůbec používat výraz Demoblok pro slouhy cizáků. Oni si to tak říkají. Ale mě nezajímá, jak si říkají oni. Oni žádný Demoblok nejsou. Jako služba cizákům a rozprodávání vlastní země není žádná demokracie, to je svinstvo. Tak my jsme tady včera hovořili s předsedou bezpečnostního výboru, ale vy jste větší odborník na armádu, takže Jirka z Pardubic nám tady píše. Dobrý večer, včera trochu zapadl můj dotaz, on, pane Jirko, nezapadl, nedostalo se prostě na něj. Tak proto jsem se k němu už nedostal. Na poměr, a já to přečtu až po telefonu, teď je mu telefon a pak přečtu znovu tu otázku, je velmi zajímavá. Tak dobrý večer, slyšíme se? Můžete hovořit? Dobrý večer. Můžu hovořit, tak to je výborný. Já jsem volal včera, tady je Zdeněk Brnovenkov. Na odlehčení vám řeknu vtip, aby se to trošičku odlehčilo. Pan Radim Fiala je bývalý prezident boxer klubu České republiky. A my samozřejmě máme boxera a je tedy místopředseda SPD a my se známe z výstav. Řeknu vám prostě vtip na odlehčení situace. Když se setkají dva němečtí boxeři, což jsou psi, tak se očuchávají. Čichají si ke koníčníku. A tyhle dva němečtí boxeři se dozví tím, že si očichávají konečník, daleko více informací, než my se dozvídáme v ČT24. To jsem všechno chtěl. To je pravda. Ano, jenom musím... Takže toto je typický boxerkářský tip, tedy psí vtip, který se šíří mezi voliči SPD, protože se známe, tedy všichni ti boxerkáři se známe s Radimem Fialou, protože on je teď momentálně tedy
zaneprázdněný, ale přesto dělá stále rozhodčího německým boxerům na mezinárodních a klubových výstavách. To jsem všechno chtěl říct. Tak děkuju, tak tuhle informaci jsem neměl, nevěděl jsem to. Takže díky. Já bych k tomu připomněl jedno, co jsem četl v jedné knize o situaci v Německu, že tam mají nejjasnější rozhled ti, co se koukají do říti. No tak to je něco podobného s matcama, co se setkají tedy a očichávají si konečníky. Děkuji a přeju pěkný večer. Naschledanou. Tak samozřejmě, tak bychom poradili politikům, aby si očichávali konečníky, že by se dověděli možná víc informací, než si spolu budou mluvit. No, abych řekl, že někteří jsou v těchto místech až po svoje značkové boty. Přesně tak. Tak teď na ten dotaz. Dobrý večer. Včera trochu zapadl můj dotaz na poměr mezi naší a slovenskou armádou. Myslím, že i pro dnešního hosta je to vhodný dotaz, proto dovolte zopakovat. Pane Kolere, co říkáte na to, že o polovinu menší Slovensko má o třetinu větší armádu než Česká republika? A pokud by šlo, jak to je se složením, tedy praktičnosti, zejména pro obranu území, či cosi jako nepokoje typu USA a podobně? Díky, Jirka Pardubice, tedy srovnání těch obou armád. No já tedy nevím, ale podle mě Slováci nemají větší armádu než my. Jako tohle slyším poprvé. Já taky, já nevím, kolik mají tedy armádu. No armádu mají zhruba o něco víc než poloviční ve srovnání s náma, aspoň co já vím. Já kdybyste to s tímhle přišel před přestávkou, já bych si přinesl podklady, ale pokud si vzpomínám na ty počty, tak určitě nemají větší armádu než my. Já, abych sám přiznal, tak já vůbec nevím, jakou mají armádu a jaký mají... Ale jo, mají docela i problémy se zbrojením a tak dále. Tam je toho plno. To by bylo asi na speciál nějaký srovnávat naší a slovenskou armádu, ale co se týče počtu, tak pokud si to tak nějak rychle přerovnám v hlavě, tak podle mě mají Slováci teda slabší armádu. Co se týče počtu, určitě. A co se týče techniky, tak myslím, že tam taky není. Oni mají hodně teda ještě starší techniky. U nás se víc přezbrojovalo. Já jsem teďka četl, ale že Poláci, Slováci hodlají nakoupit americké stíhačky. No, oni už je nakoupili. Už je nakoupili dokonce. To už je vyřízený. To jako teď už se jenom platí a jaký je mají? To hrůznej balík. To asi umím přesně. A jaký mají? F-16? Ono oni koupili F-16, ale ta stíhačka jim vychází podstatně dráž než naše Gripeny. Jako to i na Slovensku, jako říkají odborníci, co spáchali za strašnou hovadinu. No, a oni si je, ale my je máme pronajatý, když to oni je koupený. No, ono to vyjde zhruba na stejno, kdyby jsme je koupili, tak nám vyjdou levnější. A ještě srovnání F-16 a Gripeny. Já bych řekl, že je to podobný. Gripen má podle mě lepší letovou obálku díky koncepci. Koncepci jako konfiguraci kachna. Vychází teda výrazně levnější provozně teda ve srovnání s 16. Jo, takže myslíte, že ty 16 jsou, teda ty Gripeny jsou lepší pro naši armádu? To zcela určitě. Aspoň jste mě potěšil, aspoň něco. Tak vezmeme další telefonát. Dobrý večer. Ano. No, slyšíme se. Dobrý večer. Prosím vás, vážení pánové, posluchač Jaroslav, já jsem vám včera volal. Prosím vás, v republice je, já jsem teda obyčejný člověk, jednoduchý a obyčejný člověk. V republice je 300 tisíc lidí, kteří vlastní zbrojní průkazy. To jsou inteligentní a vzdělaní lidé, za které bojuje asi jen SPD, já nevím. Získat průkaz není jen tak snadné. Proč tyto lidé nešli volit pro SPD? Takže 300 tisíc lidí plus 300 tisíc plus mínus lidí, kteří leželi doma a nešli volit. Jo? Prosím vás, váš názor, děkuji a poslouchám. Děkuji. No to je jednoduchý, protože za, jako do značné míry se jako bojovník za práv za legální zbraně prosazovala ODS. A kromě toho tím, že jsou to vzdělaní a lidé, a většinou jsou to i lidé zámožnější, tak jsou spíš navázáni na ty starší strany právě typu ODS. Podle mě jako lidi od zbraní hodně volili ODS. Tak já bych ještě k tomu dodal jednu věc, jak jsem se já bavil s lidmi, kteří nešli k vám.
a jsou příznivci SPD, tak oni mi říkali a psali mi e-maily, že nepovažují ani senátní, ani krajské volby za tak důležité, aby k ním museli chodit. Ovšem, že budou, že jsou rozhodnutí příští rok jít k volbám parlamentním. A konec konců, pane Kollere, my to vidíme v celých, za celá léta, že ty samozřejmě senátní volby jsou úplně nejmíň jakoby početné, ale ty krajské volby jsou zhruba poloviční, než jaké potom jsou parlamentní volby. Takže... Což je svým způsobem chyba, bych doplnil. Protože za prvé ty krajské volby, tam se pohybuje víc peněz a jsou tam větší penězotoky než v centru, to znamená na vládě. Je to tak. A za druhé, já jsem toho názoru, že ty volby jsou různé ve městech a na vesnicích. Na vesnicích totiž a na malých městech ty lidi znají kandidáty osobně. On ví, ti lidé vědí moc dobře, kdo je kdo a kdo pro ně něco udělal a kdo je zloděj a kdo je ožrala a nevím co všechno. Ale podle mě ten problém je v tom, že lidi neznají kandidáty ve městech. Tam jsou cizí lidi a když bych se podíval na tu volební listinu, třeba tady na Praze 4, tak to jsou pro mě samý cizí lidi. Tak a te, já jsem včera, jsme se o tom bavili s poslancem SPD a předsedou bezpečnostního výboru Radkem Kotenem a já jsem mu tam řekla, znova to zopakuji, je, svědčí to o tom, že kandidáti do Senátu jsou v hluboké ilegalitě a vylezou měsíc, dva měsíce před volbami a přesně, ucházejí si ohlasy lidí, kteří je neznají. Přesně. Když by chtěli získat si důvěru těch voličů, musí tam pracovat v tom volebním okrsku delší dobu a intenzivně, tak, aby je ty lidi poznali. Nic ne, jiného to je řečeno není. naprosto přesně. No a proto se potom nemůžeme divit, že ty kandidáti neprocházejí. Já no taky protože bych, nikdo nezná. Přesně tak, já bych taky nikdy nevolil člověka, o kterém nic nevím. Já bych rád volil Petra Žantovského, ten bohužel byl na Kolínsku. No, je na Kolínsku, ano, ano. No, taky nechápu, proč zrovna tam. Je to logický, tam byla větší šance než Praze. A je škoda, teda škoda, fakt je to škoda, že neúspěl. Právě, a je to přitom známý člověk, který je známý svými názory, známý svou publicistickou činností a přesto tam uspěl, já mám dojem taky, že tam uspěl nějaký starosta nebo někdo takovej. Protože tam jsou ty penězotoky. Tam jsou nějaký ty... Ano, tam jsou ty vazby ty těch vazby lidí a to jsme stále u toho politického perpetu a mobile, které drží nad vodou některé politické strany, že jo? Ano, ano, které ano tady za 30 let dokázali rozprodat a rozdat republiku cizákům a je to stále na to téma peníze dělají moc, moc dělá peníze a když tomu připočteme lidskou hloupost, no tak výsledek je takový, jaký je. Tak, ta hloupost tam je taky velmi silný element. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Oni už nevědí, jak nám znepříjemnit večer, tak alespoň prskají do éteru, ale jen tak ukazují svoji hloupost. Nemám dotaz a moc děkuji za vaši práci. Jitka z východních Čech. To bylo hezky řečeno, pane Kollere, jen tak prskají. Hezky, paní Jitko. No tak na Slovensku taky to byla síla v sobotu. Taky. Já jsem nakonec úplně odpad před koncem, protože už úplně mě všechno vypadlo. No, to není normální, protože oni samozřejmě... Ale to říkám, když už nevědí, jak mě umlčet tím, že mě strčili na tu nejčernější listinu, takže už mě dávno nezvou do televize, ani do rozhlasu, ani už do parlamentních listů o seznamu nemluvě, no tak teď už můžu jedně jaksi prskat do mých pořadů. No. Ale pane Kollere, já vám teďka řeknu ještě jednu takovou myšlenku. My už jsme tady zkoušeli několikrát zatím zkušebně při těch pořadech, když jsou hosti ve studiu, tak jsme z toho dělali videa. A ono to je hodně na tom YouTube potom sledované. Kdybyste chtěl být vidět na tém videu, pro Boha proč?
No, aby si vás mohli lidi stotožnit, že vy jste přijel k nám. Jste všeobecně známý, profláknutý. Pro mě je to hromada cestování, já nejsem politik, abych za to bral plat, že jo? Takže já nepotřebuji být ani populární, když to řeknu na rovinu. Proč? Já nejsem politik, nejsem komediant, nikdo mě neplatí. Pro mě by to byla, řeknu to na rovinu, zní to blbě, ale pro mě by to byla přehlídka ztraceného času. Jezdit tam, jezdit zpátky. Proč, že jo? Dobře, já jsem vám to navrhl tím, že to tady jako zkoušíme, to video. Jo, si to užijte. Tak tady nám píše Mirek Sivančis. Dobře, že pánové, bez vás pořád, nicméně prosím, vypněte si dozimetry. Já teď žádný dozimetr nemám. Ani já, ale to si dělá legraci. No, takže ne, teďka už se tady... Dozimetr skutečně praská, nebo Geiger. To je jo, pravda. Ano, ano. Tak já teda musím říct, že teď to ve sluchátkách to praskání neslyším, ale já slyším furt. A já vás slyším naprosto čistě, jasně a ve stejné úrovni. Tak o vás, o váš poslech přece s rušičce nejde. No. Té jde o poslech posluchačů. Ale jestliže to tady neslyším, tak to ani nejde do toho vysílání. No ale jak vidíte, tak to zase posluchač reaguje, už máme tři čtvrtě. Z prvního, no to jsou otázky ještě z první poloviny. Aha, dobře, no, tak jo, tak, tím lépe. Tím lépe, opravdu. Dobrý večer, 1.10. vznikl v Chrudimi výsadkový pluk. Jaký máte, pánové, názor na jeho využití pro armádu České republiky a Československa, České republiky. Dle mého názoru nemají odpovídající techniku o letadlech, které by je měly přepravovat a zásobovat, nic nevím. Pěkný pořad, děkuji vám za odpověď. Pavel z Pardubic. No, letadla, pro ně se nakoupily dvě nové kasy, což jsou taky dobře vyhozené peníze. Ano. Ale podle mého názoru my vůbec výsadkový pluk nepotřebujeme na obranu republiky, kterou přejedeme za pár hodin autem. Hmm. Takže to je typický útvar, který je určený k tomu, aby někde bojoval za cizí zájmy. Tak, teď jste to řekl, já jsem se chtěl jenom zeptat takovou doplňující otázku. Já jsem si vždycky myslel, že výsadkáři jsou útočné jednotky. Ano. Takže na obranu jsou zbytečné, takže aspoň my vidíme. Tady máme, že jo, 601. skupinu speciálních sil, která v podstatě může takovou to činnost provádět v obraně, ano, ale výsadkový pluk z našeho hlediska je nesmysl. To není pluk, který by měl nějakou zvláštní hodnotu z hlediska obrany státu. Protože jestliže teda vycházíme z toho, že je to pluk, který má být někde vysazován z letadel, tak jako při rozměru naší republiky je to blbost. Aspoň je vidět, kam směřuje naše expediční armáda. No tak samozřejmě, no tak když se podíváte, poslední dva náčelníci generálního štábu jsou paragáni, no, tak jako, jaký je výsledek. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Jirka Stužilina, zdravím vás, výborný pořad, výborně se poslouchá. Děkujem. Tím jenom chci říct, že se i teďka z té druhé půlce opravdu to praskání neobjevuje, že je to v pohodě. Takže už praskají akorát mě do uší. Akorát u pana Kolera, to je jinak, je to dobrý. Chtěl jsem se zeptat, výborný pořad Casus Belli, musím udělat trošku reklamu Slovákům, tam opravdu padají úplně krásné informace. Není třeba, tam je 50 000 přístupů. To je jako jedinečný, opravdu se musím přidat k vám, že by to chtělo, aby ty lidi opravdu přispívali a tadyhle ty věci udrželi, aby se z nich stali nejenom posluchači, ale i přispěvatele. To je pravda. A mám jenom drobný dotaz k Azerbajdžánu. Zda nevíte, pane Kolere, jakým způsobem se teďka zapojuje Gruzie, jestli už se přemýšlí, Gruzie, že by umožnila... Gruzie poslala skupinu oddíl ostřelovačů do Azerbajdžánu na výpomoc. Proti Arménům. Proti Arménům, přesně tak. Jestli se tam nezměnilo něco, že už by povolili Rusku přelety nebo něco takového, je pevně na té straně. Ne, nemění se nic. Rusové lítají přes Irán. Pořád na své straně. Je to jasné. A co se týče nějakého, protože v Gruzii tam byl taky takový barevný převrat, co si uvědomuju, tak 2 roky zpátky tam právě taky dosadili nějakou tu svoji loutku, která se ta jako trošku ladila nějak trošku na ten západ, ale pak zase tam
tak nějak jako lavírovali s tím Ruskem, tak jenom mě zajímalo, jestli se tam náhodou situace nemění, ale vypadá to teda, že je to stále stejné. Asi ne, no ono i v té Arménii, to jsme probírali právě na Slovensku, ten prezident ten byl výrazně prozápadní a teďko chodí s brekotem za Putinem. Ano, přesně je ve stylu, je ve stejné v podstatě roli a ve stejné situaci, jako by Lukašenko, který seděl na třech židlích, ano. A přišel s prosíkem. Teďka ano. Jsem přesvědčen, že Lukašenko už bude poslušný. A ten prezident Arménie nebo premiér, tak je to totéž. A jenom k té Gruzii, tam je teďka vyloženě protiruské vedení té Gruzie. To je zapalená. A poslední otázka, výhled na Azerbajdžán, Arménii a nějaký dopady. A já budu poslouchat v rádiu. Děkuji vám, hezký večer, naschle. No tak tam těch možností moc není, tam jsou jenom dvě. Buď tam budou ještě chvíli střílet a pak toho nechají, protože to k ničemu nepovede. A nebo tam dojde k nějaké rvačce mezi Tureckem, Iránem, Indií a tak dále, Pakistánem a spol. Takže jako tam je reálný odhad, je dost složitý. Rusové se do toho zapojovat nebudou, ale tam může tam dojít i ke střetu z některých států přímo, ale moc tomu nevěřím. Podle mého názoru nakonec i ty Turci odtáhnou a dají pokoj, protože by si nadělali příliš mnoho nepřátel. Nehledě na to, že Turci přece jenom potřebují pro svoji krachující ekonomiku Rusko. To je další fakt. To je taky fakt, ano. Další telefonát, dobrý večer. Můžeme hovořit? Můžu? Můžete hovořit, už jste ve vysílání, ano. Chtěla jsem se zeptat, jak vidí pan Koller situaci z Kyrgyzstánu, ano. Kde došlo k převratu. No jo, no tak to máme další Sorošovinu, podle mého názoru. Ano, já jsem... To je další Sorošovina a další snaha rozdmíchávat problémy na ruské hranici. On ten Kyrgyzstán byl takový trošku problémový, ale jde o to, jak to tam nakonec dopadne. No. Protože tam je problém toho, že je to zase muslimská země, že tam jsou vlivy z různých stran, ale to, co se tam semlelo, to já odhaduju na klasickou Sorošovinu, to znamená, Soroš bojuje vždycky proti svým nepřátelům, pokud to jde, a nejenom tedy on, můžeme se vrátit do doby války v Afganistánu v 80. letech, že? Takže tam se zase bojuje, v podstatě dělá nepřímá válka nebo zástupná válka proti Rusku muslimskýma rukama. Ano, je to tak a v podstatě já jsem taky četl, co se týče Kyrgyzstánu, že tam mají několik desítek poradců z Langley. No, tak jistě, no. Tak, to je úplně jasné. Jdeme na další dotaz. Historik Jan Rychlík popřel dohodu mocností po druhé světové válce. Výsledky války prý nejsou neměné a Sovětský svaz prohrál studenou válku. Není to antihistorik? Zdraví Marek z Opavy. No, ono. Za prvé, smlouvy by se měly dodržovat. To je první věc. Jak si okupační mocnosti Spojené státy, Británie a Francie nedodržela dohody. To je jedna věc. Druhá věc je, že studenou válku skutečně Sovětský svaz prohrál, ano. Ale nikoli vojensky, ale díky Gorbačovovi, který v podstatě kapituloval. Tak já bych jenom dodal, že už... Henry Kissinger v 80. roce na dotaz nějakého amerického novináře, kdy konečně padne sovětský blok, odpověděl, až bude náš člověk ve funkci generálního tajemníka UVKSS. A tím člověkem byl právě Gorbačov. Tak. Hotovo. Tak a že jí prohrál tu studenou válku, prohrál, přesně tak. A navíc dostal se tam potom k moci Jelcin, a to byl další poskok západu a loutka Serešova. Nic jiného to nebylo. Tak, pánové, dobrý večer. Jako obvykle skvělý pořad s panem Kollerem. Vaše shrnutí voleb přesně vysvětluje moje zklamání nad nimi. Lidi jsou v naprosté většině omezenci, ignoranti a blbci. Bohužel. Hold, co se dá dělat? Abych si potom v kamání spravil náladu a zvýšil si obrany odolnost obydlí, koupil jsem
9 mm UCI. Fajn hračka. UCI. Děkuji za pořád. Opět pěkný pozdrav z Mikulova, píše Ondřej. To je, není UZI, není samopál? To je samopál, no, ale oni jsou tři verze, ten malej samopál, ten mini UZI, to už je jak pistole. Aha, tak tady ještě má PS, píše pan Ondra, jak pro toho pána, co volal. Já jako obyčejný občan a držitel zbrojního průkazu jsem volit byl a volil jsem SPD. Tohle bylo hodně nefér a neházel bych všechny držitele do jednoho pytle. Děkuji. Jo, to má pravdu. Má pravdu a já jsem tady říkal, proč ti lidé, protože k těm krajským volbám zkrátka necítějí potřebu. A oni netuší, o jaké peníze se tam jedná. Teď no, máme, máme skoro 7 000 měst a obcí. Podívejte se na rozpočty. To jsou miliardy, to jsou biliony korun. No tam je hlavně, tam je zaprvé, jsou tam platy těch zastupitelů, i když teda na vesnici je to asi 8 000, což je teda směšná částka. Ale na druhé straně tam je řada všemožných dotací a tak dále. No. A kolem toho je právě největší show a kolem toho jsou ty největší rvačky vlastně, protože z těch dotací se samozřejmě přikrádá, že jo, to není nic nového. No, jinak, pane Kolere, to s těmi platy zastupitelů, tak to tak není. Já jsem byl 16 let zastupitelem a na poslední volební období jsem měl 14-18 a jako zastupitel jsem dostával asi 2600 korun po zdanění. Jo, takže pak jsou příplatky za různé komise a za různé výbory, to jo, ale bylo to velké město, bylo to 20 000 okresní město a to je právě podle počtu obyvatel ty mzdy nebo ty náhrady, takže na té vesnici ti zastupitelé dostávají opravdu 0,0 prd. Jinak to je s těmi uvolněnými funkcionářemi starosty, místostarostové, tak ti dostávají poměrně velké peníze. V tom 20 000 městě ten starosta měl okolo 50-60 000 korun hrubého. Tak. Takže... A má je, protože ho někdo zvolil. Ano, má je, protože ho někdo zvolil. A má to člověk, který ho vy nemůžete ani cítit. No ale tak jistě, já nemám, co bych dodal. Jako, protože... Jsou i horší teda, ale ten taky nestojí za nic. Taky, jo. Jako ne, jako armáda je skutečně na tom špatně, co se týče personální politiky za posledních 30, je to čím dál horší. Pane Kolere, co říkáte na to, že syn pana náčelníka generálního štábu Opaty, že teď půjde do funkce, do vedoucí funkce přímo do vedení NATO. To nevím, to je pro mě novinka, dneska ale mě to četl. Nějak neudivuje, mě to nějak neudivuje, protože Opata je bohužel typický slouha. Tak, další dotaz. Dobrý večer, co říkáte návrhu Lejnové na srovnání platy Evropské unie, tedy montovny VV4? Babiš pije prý proti, píše Jarda ze středočeského, ze středních Čech. Tak, pane Kolere, co vy na to říkáte? Já potom něco taky k tomu Já řeknu. Se tomu směju, protože buď je Lejenová úplně pitomá, anebo je to jenom komedie, aby získala podporu pro ten spolek lumpů a povalečů v Bruselu. Oni samozřejmě ty platy, že jsou takové, jaké jsou, je lumpa. Lumpárna. K tomu není co dodat. Ale na druhé straně, ve chvíli, kdyby naskočili u nás platy na německé úrovni, tak to tady německé firmy zabalí. To je taky pravda. A oni to prej dělají proto, že počítají s tím, že do V4 se bude hrnout hodně těch migrantů, že nám je sem nacpou po 100 000. A protože dávky se odvíjejí od minimální mzdy, nebo od průměrné mzdy, ne, od minimální, myslím, tak proto oni chtějí srovnat ty platy, aby ty migranti tady u nás taky měli odpovídající peníze, jako třeba v Německu. No, a proto jenom, říkám to, jako zlomí ekonomice hřbet. Ano, ano, ale to jim je jedno, paní Lejnová, co si... To je sice pravda, jenomže ve chvíli, kdy přestane fungovat kooperace mezi náma a Německem, což by v takovémto případě určitě nastalo,
protože my jsme tady servisní země, stejně jako Poláci, Slováci a Maďaři. No tak se to zhroutí a dopadne to plnou silou na Němce. Ona paní Lejnová, to jsme se už tady spolu bavili, v podstatě rozložila Bundeswehr a teďka bude dělat takové opatření, že rozloží Evropskou unii. Kéž by se jí to podařilo. Už aby byla rozložená, my jsme byli pryč. Tak. Tady mi nám píše posluchač, že ve druhé polovině vysílání je již nerušeno. Už je to asi přestalo bavit. Tak já tady vemu další dotaz. Jenom se to tady najde tady. Dobrý večer, pánové. Pane Kolere, zajímal by mě váš názor na naši účast v Mali po vojenskou účast Mali po puči vojenském. Máme tam ještě co dělat? A nebo bychom měli se Mali, vrátit? V Mali v podstatě se rozložila francouzská armáda. No a ty naše jednotky, co tam jsou, to jsou dneska normální koloniální jednotky, které vlastně napomáhají tomu, že Francie získává levně uran z Mali do svých jaderných elektráren, ve kterých vyrábí elektřinu pro Německo. Pro Německo, takže naši vojáci, ale to já tu neříkám poprvé, naši vojáci tam bojují za německou elektřinu, jinak jsou tam samozřejmě úplně zbyteční. Přesně tak. Tak a je to docela obyčejný, sprostý kolonialismus. Kolonialismus jak vyšitej, ano. Nám tady budou říkat, jak jsme špatní a že tady nechceme černochy, jaký jsme rasisti, ale to, že posíláme rasisticky dělat koloniální politiku do Afriky, to ku podivu nikomu v Evropské unii nevadí. Ani těm, co tady, představte si, že oni tady, myslím, že to byli Piráti, kteří prohlásili, některý z nich, že Československo sice nemělo žádné kolonie, ale kolonialismus jsme využívali, protože jsme tady pili kafe. No, to pijeme do dneška. Jo? Tady, ale to není dáno tím, jestli pijeme kafe, ale tím, kolik se za to kafe platí. A zrovna to kafe se platí docela dobře. A ten kolonialismus si tam dělají právě ty cizí francouzské, anglické a německé firmy s tím, že tam společně s vedením těch afrických, případně i amerických států okrádají ty lidi. To jako to můžeme dělat speciální pořad na tom, co je dneska kolonialismus a kdo víc krade a kdo víc posluhuje. Že jo? To můžeme. To jako, to ono, ale to nemá cenu, to je složitá příprava, do toho se mě nechce. Jako, to si pozvěte nějakýho odborníka. Já jsem o kolonialismu dělal tady cyklus takovej, scháněl jsem hrozně dlouho materiály, dalo mi to hrozně práci, takže jsem tady měl docela podrobný ten rozbor toho kolonialismu od historie po současnost. No a ta současnost, to je katastrofa. To je katastrofa, ale přesně to ukazuje to totiž, co je nejdůležitější na Pirátech. Oni vůbec nemluví vlastně o své hlavní linii a o tom, že jsou jenom jednou z řady pirátských evropských stran, které řídí muslim z Belgie. A v podstatě oni vůbec nemluví o svém zásadním programu a když někam přijdou k volbám, tak tam akorát žvaní a slibují to, co chtějí lidi slyšet. To je, oni jsou totiž horší podvodníci než Babiš. Ano, přesně tak. Jsou horší podvodníci než Babiš. Poslední otázka. Dobrý večer, pane Kolere. Jakou zbraň si mám pořídit, když nemám zbrojní průkaz? Děkuji, Eva Svobodová. No, to je špatně, že jo? Tak abych doporučil, aby si paní Svobodová pořídila ten zbrojní průkaz, dokud to ještě jde. Není to neřešitelná záležitost. A jinak jde o to, proti komu a čemu se chce bránit. To si musí rozmyslet. Jestli chce bránit dům, nebo jestli se chce bránit někde venku na ulici, to je skutečně zásadní problém. Tady je těžko opravdu něco radit. Jestli chce zbraň na blízko, nebo na větší dálku, nevím. To skutečně nejde. Já každému říkám, kdo nemá zbroják, udělejte si zbroják a kupte si pálnou zbraň. Jednou budete rádi, že ji máte. No ale přesto, abych paní Evě poradil. Sice to stojí dost peněz, ale je to perkusní pistole, jmenuje se to Gladiator DT-500. Je to v podstatě velká... Je to Deringer. Není, to je Deringer úplně jiný, tohle je opravdu pistole krásná. No a Deringer není pistole? No Deringer má takový blbý tvary, tohle je pěkný, něco podobného jako Deringer. Ale existují dobře tvarovaný Deringery, nesmíte se ohlížet do 19. století. Já vím.
A tady dnes se právě tady ten, já jsem viděl video o tom gladiátoru, je to česká věc, česká výroba, perfektně jakoby dílensky zpracovaná a oni mají lacinější 45, ale ta 50 je lepší, průraznější, no a myslím si, že ty dvě rány těma velkýma koulema, ty by udělali takovej humbuk, že by se paní asi ubránila. To je jediná rada, kterou bych jim mohl dát, protože na to je stačí být 18 let starý plus a mít občanský průkaz z České republiky a můžete si ho koupit. A nejlépe dva, protože to přesně splňuje počet rán potřebných na reálnou obranu. Ano, přesně čtyři rány, tak, čtyři rány. Přesně, pane Kohere, přesně tohleto já už jsem tady říkal, je potřeba mít dva. A navíc tady se to prodává i s pouzdrem, je to poměrně dobře nositelné, nesmí to být viditelné, takže pokud paní Eva by chtěla, jmenuje se to Gladiátor 500 a je to česká výroba. A už ta koncepce těch dvou hlavní je vidět, že je to Deringer. Ano, ano, koncepce dvou hlavní, ano. A já jsem tam viděl právě v tom videu i ty Deringery, tohleto se mi líbilo víc, no. Tak, pane Kolere, máme po 9. hodině. Díky za zase pěkný povídání, jako vždycky. Jakmile budete mít chuť, čas a napíšete zase nějaký pěkný článeček, hned mi to pošlete a my to zveřejníme. A já se zase za nějaký čas ozvu, aby jsme si popovídali o těch věcech budoucích, které se přihodějí. No a jak slyšíte v každém pořadě, tak by vás posluchači chtěli mít dřív než za 3 neděle, takže já to zkusím za 14 dní a uvidím, jak no, na to budete. Já bych to nepřeháněl, protože ono vlastně teď bude okurkovější sezóna. Teď bude covidové show, teď se budou prát o koryta, protože oni jsou sice všichni v opozici, ale pak jde o ty koryta na těch konkrétních místech, takže oni vyženou Babiše a pak budou všichni si chtít nakrást. Takže teď v podstatě bude okurkovější sezóna, takže já bych to nějak nepřeháněl. Jako důležité to bude příští rok, až začne bojovat o sněmovnu a prezidenta. Takže ale hejte, za ty 3 neděle, jako jsme to jako dosad, bychom to mohli zvládnout. Tak uvidíme. Tak uvidíme. Tak jo, díky moc a dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání. Já se s vámi taky loučím. A předám teďka vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Odsud ze studia Beta je to všechno a přeji vám dobrou noc.